Dobrý večer nebo dobré odpoledne, záleží asi na úhlu pohledu. Já si dovolím začít dneska na čas, obvykle dávám nějakých akademických 5 minut, nicméně 20-30 běžím odsud s batohem na vlak, protože dneska konečně spím ve vlastní posteli po 3 týdnech, tak se už těším. Každopádně máme spolu teda hodinu a půl deprese, co nás teďka čeká při mém povídání, protože jste si, omlouvám se vám, vybrali opravdu depresivní téma, jak strávit, nebo depresivní, téma, jak strávit v úterní, ne sobotní večer. To moje povídání je o suchu, o válce, o nestabilitě a o problémech, které se aktuálně objevují na Blízkém východě, nejenom ve spojení se životním prostředím, ale se spoustu dalších vlivů nebo se spoustu dalších vlivu. Já se omlouvám, já asi občas povím jako takovou jako neukončenou větu, to se teďka mi stává často. Každopádně povídání snad vám předá jako takový nějaký komplexní obrázek o tom, co se teďka děje vlastně v našem blízkém sousedství a jak jsem teda četla dneska ve zprávách, tak co se děje už teda potažmo i v některých evropských zemích. Jinak teda dodám, já se jmenuji Lenka Hrabalová a jsem arabistka, iránistka, poslední dekádu trávím víc času na Blízkém východě než doma, takže to, co vám budu povídat, tak jsou to akademické věci načtené, stohy studií, stohy knih, ale jsou to teda i ty věci, co mám z první ruky, z rozhovorů s lidma a prostě nafocené, navyspovídané, zažité, takže tak prostě zkušenosti, znalosti cestovatele a takové ty vědomosti akademika v jednom. Takže povídání je o Blízkém východě, a hlavně teda bude dneska o Iráku, protože do Iráku jsme jeli loňský rok právě dokumentovat tady tyhle problémy se životním prostředím a konkrétně teda s vodou. Tak, abychom se dostali trošku do kontextu, tak já začnu trošku jako obecněji a to, co teďka se děje na Blízkém východě právě v té oblasti té vody nebo spíše jejího nedostatku. Blízký východ, ještě bychom ho trošku nadefinovali, o čem dneska budu mluvit, bude to primárně oblast Sýrie, Irák, Turecko, Irán a trošku tam potom bude severní a saharské Afriky, aby to tak jako doplnilo, bychom se nezaměřovali pouze na jednu oblast. Aktuálně asi 45% Blízkého východu a severní Afriky je ohroženo vysycháním, což je patrné, zjevné asi každému, kdo tam teďka zavítá, zejména v létě. V těch letních měsících je to hodně, hodně zřejmé, prostě vyprahlé, nekonečné, hnědé pláně, suchý stromy tu a tam nějaký nepříjemný křoví, ale to třeba už není jako Blízký východ, který já si pamatuju před 10 let. 10 let zpátky opravdu jako je to krátká doba, ale je tam ta přírodní nebo ta environmentální změna strašně, strašně patrná. Blízký východ se kontinuálně pomaličku otepluje. Na tom příkladu Iránu to uvádím. V Iránu ubylo srážek asi o 20% za 2 dekády, a teplota se zvedla za 70 let o 2 stupně. I přesto, že za těch 70 let se ten průměr zvedl o 2 stupně, tak aktuálně ty poslední roky zažíváme strašně horká léta. Jo, a to je třeba až 7 stupňů navíc proti tomu nějakému průměru, který už je jako zvednutý. Jinak teda, teďka jsem právě četla dneska o Francii. Francie aktuálně taky teda si stěžuje, že tam od ledna v některých oblastech nepršelo. Takže ten nedostatek srážek tak je nejenom blízkovýchodní záležitostí, ale i záležitostí jako vlastně světovou. Prostě voda z té krajiny v téhle části světa mizí. Tak podle studie Arab Climate Index tak aktuálně kolem roku 2030 země jako Egypt bude mít o 20 až 40% méně srážek a to ještě taková ta dobrá předpověď. 20-30% méně srážek Egypt ještě zvládne. Pokud to bude 60% méně srážek, což je taky možnost, tak to ten Egypt, který má aktuálně populaci okolo 100 milionů, prostě nezvládne. Vedle toho Tunisko nemá žádné jako zásadní vodní zdroje, tak Tunisko už ví, že za těch 10 let nebude mít dost vlastní vody pro svoje obyvatele, pokud se teďka okamžitě nezačne něco dělat. Těch důvodů, proč to děje, je celá řada. A vlastně tady s tím nedostatkem vody tak je hodně spojená migrace. Lidi z venkova odchází do měst a v těch městech se zvyšuje prudce populace. Populace je naopak jako závislá potřeba dodávky vody, které docházejí. Je to takový jako jeden začarovaný kruh. Nicméně faktem je, že na Blízkém východě od roku 1960 ze čtyřnásobila populace a zejména ta městská. Opravdu jako ten venkov začíná vylidňovat a lidi odchází do měst.
V městě potom vznikají teda obrovské čtvrtě, obrovské slamy, které jsou velmi chudé, velmi zoufalé a velmi špinavé, to se o tom ještě potom dostaneme. Každopádně ta blízkovýchodní krajina vypadá tady takto. To je fotka z Esfahánu v Iránu. Esfahán, tam je krásná velká řeka Zayanderud. Tady ta Zayanderud v tom centru Esfahánu, přesto vedou 4 historické mosty. Takové jako krásné stavby ze 17. století. Nicméně v té řece prostě není moc vody, v létě teda už žádná. Já tam teďka byla v únoru. V únoru jsem obvykle tam vodu nějakou viděla, teďka tam nebylo nic, ale lidi mi nadšeně říkali, že kdyby přijela o 2 týdny dřív, tak o 2 týdny dřív vláda na 2 dny pustila vodu z přehrady. Prostě i Esfahánci nadšení, že 2 dny viděli vodu prostě v místě, kde ta voda normálně v zimě bejvala. A tohle je takový bohužel jako klasický pohled aktuálně v téhle části světa. Já jsem pro příklad, pro takovou zemi, kterou budeme dneska spolu studovat, zvolila Irák, protože Irák je dobrý příklad na všechny proměny a na všechny negativní jevy, které na Blízkém východě jsou. Vy můžete říct každý průsr, který vás napadne, a začít příkladem Iráku. Irák je prostě země, o které se anglicky, to se terminus technicus říká failed state, selhávající nebo dokonce už selhaný, neúspěšný stát. Což je hrozná škoda, protože Irák v minulosti, bavíme se o světě, o jako Mezopotámii, tady vznikaly civilizace, tady vznikaly kultury. Když se podíváte na tu mapu, Irák je doslova zemí 2 řek, oni to o sobě říkají. Tady takhle protýká Eufrat, tady takhle protýká Tigris. Tak co je zásadní vědět pro dnešní povídání, tady dole se ty 2 řeky setkávají a vzniká velká řeka Shatt al-Arab, která teče dál do Perského zálivu. Co je taky zásadní vědět, tak je Eufrat ani Tigris nepramení v Iráku. Obě ty země pramení v Turecku, tady nahoře někde, to nesvítí už prostě nahoře, a to je asi 90% iráckých vodních zdrojů pochází ze zahraničí, což tu současnost Iráku dneska hrozně ovlivňuje. Ještě dodám vlastně 2 města, špatný čudlík? Ne, dobrý. Tady je Bagdád, hlavní město, a tady dole je Basra. O té dneska bude taky řeč. To je taky příklad pro spoustu špatného, co se v Iráku děje. Tak, proč je Irák teda dobrý příklad právě k tím problémům s vodou a s tím prostředím? Tak jak tady hezky píšu, 80% úrodné půdy v Iráku je ohroženo vysycháním. Opravdu, jako když tou krajinou jedete, my jsme vlastně jeli z Bagdádu dolů do Basry, kolem Eufratu, potom jsme kolem Tigridu, potom ten Shatt al-Arab, tak vlastně máte prostě pocit v tom létě, že jdete jako nekonečnou pustinou. Žlutá, hnědá, bílá, prostě jako mrtvá krajina. A vemte si Irák, 2003 byl sesazený Saddam Hussein, to je 19 let, a předtím posledních 10 let Saddama Husseina byly tvrdé sankce, ta země byla deprivovaná prostě finančně, ekonomicky, a jako neměla vůbec žádnou šanci zkvétat. To je 30 let kontinuálního úpadku, který se na té krajině jako podepsali. Já mám najeto kolik? Vlastně spoustu zemí světa, byla jsem ve válečných zónách, byla jsem prostě v chudých oblastech. Irák je ropný stát, Irák je bohatý. V Iráku nesežnete dobrý hotel pod $50. Tam prostě pravda, jako ty peníze jako sázíte jeden dinár za druhým. Ale ta země prostě vidíte, že je na tom prostě špatně. Když, jako to je prostě nekonečná deprese, dá se říct. No. Takže, jak teda píšu, 80% je ohroženo vysycháním a k tomu se ještě váže to, že jenom polovina zemědělské půdy tak je obdělávaná. Jo, s těma válkama, s těma problémama, dalšíma, o kterých budu mluvit, tak spousta lidí prostě ty lopaty, rýče hodila do hlíny a odešla a na tu svoji půdu se vlastně vykašlali. Zároveň většina té země nemá, no, většina má přístup k vodě ošetřené a bezpečné, ale v některých oblastech, to se máme teďka zejména o severu, některé oblasti jsou prostě zcela deprivované od pitné vody. Krásný příklad právě to město Basra, kde se v roce 2018 118 lidí otrávilo vodou z kohoutku, protože tam prostě v té vodě z kohoutku se nachází vlastně všecko, co se v Iráku najít dá, od různých zbytků kanalizace, soli, různé jako fekálie. Takže jako je to tam prostě fakt jako nepitelný. Irák je jedna ze zemí, kde se prostě z kohoutku nenapijete. Každopádně v minulosti Irák byla úžasná země, ty 2 velké řeky, Eufrat a Tigris, tak z nich se
odpojovali 100 tisíce, 10 tisíce kanálů zavlažovacích. Jo, tohle tady stavěli Sumerové, tady vznikala ta velká města, městské státy, že jo, Zikuraty, Ur, Uruk, Eridu, tohle je všecko Irák. A právě ty kanály, vlastně o té velké řeky se vždycky odpojí velký kanál, menší kanál, kanáleček a vlastně ty řeky díky tomu systému zavlažování ta voda se z nich dostala mnohem, mnohem dál za jejich původní koryta. Tenhle teda vypadá jeden z menších zavlažovacích kanálů, toto ještě v takové jako poměrně vodnaté jižní oblasti, která byla jako jedna z těch teda méně depresivních, aspoň na poměrně úzké části kilometrů, a než jste se začali bavit s lidma. Každopádně to, co tam tady vede, tak jsou samozřejmě odpadní trubky, takže ta voda je poměrně dost znečištěná. Tady jsem ale vyhrabala takovou jednu historickou historickou mapu Bagdádu. Bagdád, jeho původní název byl Madinatus Salam, město míru, což už jako dávno neplatí. Bagdád jako mír nezažil pořádnej několik dekád. Takže Bagdád bylo takové kruhové město, tady byl palác královský, 4 brány, prostě ukázka architektury 9. století a kolem toho právě ta rozsáhlá síť těch zavlažovacích kanálů, všude pole. A vlastně dneska, když se podíváte na nějaká zaniklá města, takovým hezkým příkladem, tak je severně od Bagdádu. Kolem města je město Samara, tak tam je jako bývalé sasanovské město 2000 let zpátky. Tak vlastně vidíte v tom písku, v té pustině, kde ty kanály vedly, kde byly ty paláce, kde byly ty domy. A vlastně jako jste na jediné stavbě, co tam přežila, což je jako nádherný minaret, ale kolem vás je prostě mrtvá krajina. A většina těch kanálů teda vyschla nebo vysychá, takže to je takový poměrně častý pohled, prostě loď prajcnutá někde na vodě. Tady ještě teda nějaká voda je, tam jsou ale jako je spousta prostě záběrů míst, kde prostě voda už není ani kapka a lodě stojí prostě od toho daleko. To jsem z nějakého důvodu nevyfotila, nevadí. Každopádně krom toho, že tam teda chybí voda, tak Irák aktuálně velmi trpí jako s tím spojenými problémy. Jedním z nich jsou písečné a prachové bouře. My jsme naštěstí žádnou písečnou bouři nechytili pořádnou. Písečné bouře probíhají právě teďka v tomhle období, kdy je přináší vítr zvaný Šamal, to je konec jara, ale teďka jakoby s tím suchem, s tím, jak se zvětšuje to množství té vyschlé, neobdělávané a neudržované půdy, tak množství těch písečných bouří stoupá. Za poslední 2 měsíce jich bylo 9. Když půjdete na internet a napíšete Iraq Sandstorm, tak vám vyskočí prostě jako oranžová krajina. Prostě viditelnost 10 metrů a všude kolem vás oranžová. Vlastně pro nás úplně jakoby nepředstavitelný pohled, protože na tu barvu nejsme v krajině zvyklí. Takže v Iráku prostě přestali fungovat města, doprava, nefungovalo letiště asi 2 dny. Tam ty písečné bouře jsou opravdu jako naprostej jakoby zabiják toho života. A dodám, že je to jako propojené s dalšími faktory. Například víte, že v Latinské Americe existuje El Niño, který teďka on přichází jednou za, nevím, myslím, že 7 let přichází, ale teďka už tam přetrvává 3. rok. Jo, a právě to dávají do spojení s těma pohybama toho větru, tady tyhle bouře, ty časté a ty v té Latinské Americe. Každopádně nejsem meteorolog, to jsem tak našla prostě jako zmínku, nebo meteorolog, nevyznám se v počasí, že tak moc. Každopádně Irák jako takovej, tak je zemí, o které se říká, že má největší koncentraci písečných a prachových ložisek, zdrojů. Takže tam jako ten potenciál pro ty bouře je vlastně jako poměrně nekonečný. Tak iráckou krajinu ještě zdobí takovéhle hezké výhledy, to jsou palmové háje. V minulosti, tak vlastně, kdo znáte trošku blízkovýchodní města, tak víte, že na Blízkém východě prostě je základem opravdu ta voda a s vodou spojená zeleň. Když je město, musí být park, musí být zahrady, musí být něco, kam lidi vylezou a mají kolem sebe tu zelenou. Oni prostě jako na Blízkém východě zelenou barvu úplně zbožňují. A v Bagdádu existovaly takzvané bagdádské pásy. To byly rozsáhlé zahrady palmových stromů, které ochlazovaly teplotu v tom městě a chránily to město právě před písečnými bouřemi a nebo před tím prachem. A to ještě fungovalo za Saddáma Husajna. Bohužel vlivem různých faktorů, tak ty zelené pásy teda vypadají aktuálně jejich podstatné části tady takhle smutně,
a nikoho před ničím už nechrání. Tyhle pásy, ještě dodávám, tak jako neumírají jenom vlivem toho, že není voda nebo že prostě se oteplilo, ale i vlivem toho, že o palmy se člověk musí starat. Tam musí být ten člověk, co tam vyšplhá, jako ošetří je, prostě o ně opravdu pečuje a jak ty lidi nejsou, tak ty palmy prostě umírají, až to nakonec vláda rozhodne takhle elegantně ostříhat. A z toho zbydou jenom ty pahýly. Čili samozřejmě dochází k tomu, že ty města, když tam ty zahrady prostě umírají, tak se dále oteplují. Tak. A to byl takový krátký úvod do působivé krajiny Iráku. A teďka se podíváme na ty problémy spojené s proměnou životního prostředí, které ho trápí. První jsou srážky. O tom vám povím asi nejmíň, protože to je prostě, to jsou srážky, no. Za 100 let srážek ubylo poměrně, výrazně, nebo ne, ubylo srážek. Zvýšila se teplota, takhle. To jsem říkala na začátku, zvýšila se teplota asi o 2 stupně a s tím samozřejmě klesla množství vody, které padá a mění se životní styl lidí. První věcí je asi, nebo ty, které to stíhá na prvním místě, tak jsou zemědělci a různí kočovníci. Já jsem teďka byla v Iránu, kdy to bylo v únoru, a měla jsem možnost kočovat chvilku s místníma kaškájema, to je takový jako hezký etnikum turkických kočovníků. A my jsme prostě procházeli tou krajinou, která byla, to bylo únor, že byla zima, krajina byla hnědá, tu a tam nějaký zelený křoví. A ta slečna mi ukazovala, to byla holka, kolik bylo 23, 25, plus minus, a říkala, tak tady, když jsem byla malá, tady byla skupinka pramenů, které prostě tady byly pro poutníky, tady na té poutní trase. Pak jsme popošli, tady, když jsem byla jako taky malá, tak tady byla velká nádrž s vodou, kde se napájel dobytek, pokud byla voda čistá, tak jsme tam chodívali prát. Jo, ani prameny a ani ty nádrže pro ten dobytek, prostě tam nebyla ani kapka vody, všecko kompletně vyschlé. A bavíme se o únoru, o době, kdy z hor v Zagrosu se rozpouští sníh a sníh prostě stéká dolů a aspoň v tom únoru by tam ta voda měla být. Nebyla tam prostě nic. To samé teďka jsem zažila vlastně v Maroku, tak tam taky spousta berberských vesnic, tak je závislá na tom, že si prostě nahromadí přes zimu sníh a z toho sněhu se vytvoří zásobárny vody pro celý rok. No, že na Zagrosu jako nenasněžilo, takže na Zagrosu v Maroku nezasněžilo na mnoha oblastech, čili zemědělci, kočovníci, tihle lidé závislí v tom úzkém vztahu s tím životním prostředím, to dostávají vlastně jako první. Toto je teda ze Sýrie fotka, to je fotka kočovníka a vlastně krajiny, v jaké se pohybuje, nekonečná hněď, tam není prostě zelenýho vůbec nic, občas nějaká plazivá zelená rostlina a my jsme tam tehdy jeli z Palmíry, nebo tu teďka tehdy, to bylo kdy v září, srpen, to je jedno, prostě před 3/4 rokem. A my jsme byli na návštěvu nějakého generála a tam, jako když jste prostě na Blízkém východě bohatej, tak jste pohádkově bohatej. A ten generál, prostě, že ho přijela tam blondětá novinářka, potřebovala se ukázat, tak nám přinesl tác s ovocem pro nás, pro 4 lidi. A ten tác nesli 4 chlapy. To byla obrovská hora ovoce, broskve, hrozny, takový jako fakt pěkný věci. A potom, abychom neměli hlad, tak nám to naložilo do bedínek a do auta. Takže my jsme k těm beduinům přijeli a teďka já jsem viděla, že oni tam prostě jako mají ten chleba, tu mouku, mají nějaký melouny, takový ty prostě, to jsou ty pouštní melouny, to je strašně hnusná věc. A teďka jsem vytáhla ty bedny s těma brosklema a to bylo s tím, že se úplně rozzářili oči, že prostě to jsou věci, na které oni normálně finančně jako nemají. Jo, tam se extrémně zvyšuje chudoba a ti lidi, co žijí tady tímhle způsobem v té hnědé krajině, co je prostě jim dochází voda, nevypěstují zrní, chcípají jim ty stáda ovcí, tak prostě pro ně se věci jako broskve stávají naprosto nedostupnými. A druhým problémem, který je vlastně asi stejně zásadní, tak je regulace vodních toků, což vlastně pro nás teďka může znít jako méně vážně, ale já se dostanu k tomu, protože to je obrovský problém. Tak, jak jsem říkala, Eufrat i Tigris pramení v Turecku. Takhle je teda Eufrat, on pramení někde tady třeba. A takhle je Tigris, ne, vlastně jak stáčí. Prostě obojí pramení v téhle oblasti, v těch horách, já tam nevidím. A každý z těch puntíků, z těch červených, tak je jedna z přehrad. A Turecko na Eufratu a na Tigridu postavilo od roku 1980, jo, za 40 let, 80 přehrad. Jo, čili to se zvýšilo na totálně na číslo 120
A jenom v poslední dekádě to bylo asi 47 přehrad v rámci rozvojového projektu Anadolu, prostě projekt na rozvoj jižního, jihovýchodního Turecka. Což znamená obrovskou redukci vody. Ono se uvádí, že tady tyhle přehrady snížily průtok Eufratu a Tigridu až o 60%. Což jako pro Turecko dobrý, Turecko se tam tu vodu zadržuje, ale v Iráku ta voda není. Jo, Eufrat a Tigris na pohled i v tom parném létě jsou plné vody. Ale ty závlahové kanály, tam se už ta voda nedostává. Čili to je jeden z těch hlavních důvodů, proč aktuálně zemědělci nemají čím zalívat. A když jsme vzmeme příklad Sýrie, tady vedle, tady vlastně Eufrat je na hranici té oblasti ovládané Basharem Asadem a na hranici a vlastně na hranici území, které ovládají syrští Kurdové, kterému říkají Rožava. Turecko poměrně efektivně používá tady ty vodní zdroje vlastně jako politickou zbraň. Turecko Kurdy nemá úplně v lásce, čili teda zastavilo, omezilo průtok Eufratu, zabavilo tady nějaké čističky vody. Tady je čistička vody Aluk. Jako už jen to, že ji Turecko sebralo těm Kurdům, tak znamená, že třeba půl milionu lidí je najednou bez pitné vody. A krom toho teda tak spousta lidí je nucená migrovat. Tady tahle politika nebo tady toho zadržování vody je dlouhodobá záležitost. Já jsem říkala, že to se staví od 80. let takhle masivně. A vlastně hodně to třeba přispělo i ke vzniku arabského jara. Jo, lidi velmi rychle schudli. Já znehodnotila se zemědělská půda. Odešli do měst, kde vznikla městská chudina, která se v jeden moment zbouřila. Jo, tady tohle prostě narůstání chudoby a ničení toho životního prostředí je jako jeden z faktorů, které právě přispívají k těm potom hlubším politickým změnám. Dodám ještě to, že v oblasti samozřejmě existují nějaké politické dohody o vodě. Jednou z nich je třeba mezi Tureckem a Sýrií podepsaná smlouva, podle které musí Turecko pouštět v Eufratu 500 kubíků vody. Teďka nevím, jestli za vteřinu, za jedno, za nějaký časový úsek, ale pouští pouze 200. Jo, ty dohody tam jsou, ale nejsou prostě funkční. Jo, Turecko je v tomhle poměrně hegemon a nenechá si do toho úplně mluvit. Jednou teda Turecko v historii zatím použilo vodu jako zbraň i proti Iráku, a to bylo ještě za doby Saddama Husseina, když v roce 1991 Saddam Hussein napadl Kuwait, tak Turecko prostě zaseklo Tigris a Saddam Hussein byl na nějakou dobu bez vody. Čili v tomhle se to docela hodí mít jako na svém území nějaké prameny. Teďka teda Irák s Tureckem ti žádnou dohodu nemají, takže aktuálně se snaží vyjednávat, ale úplně to nevypadá, že bys to někam pohnulo. Ty jednání se vedou v té blízkovýchodní mentalitě, takže se spíš pohádají než cokoliv jiného. Když jsem zmínila, že to používá i jako zbraň, to je taková jako nejsmutnější ukázka, aspoň podle mě. Toto je přehrada Ilisu v pravodole, to je ten největší projekt toho rozvoje té jihovýchodní Anatolie. Ta přehrada jako sama o sobě zadržela obrovské množství vody, to je jako jedna z největších přehrad v regionu. Nicméně byla postavená na území Hasan Kejfu, historického města. Já jsem tam přijela 2014, a úplně prostě spadla čelist, tak to bylo perfektní. Středověké město, ruiny mostu, na břehu toho Tigridu, mešity, svatyně a všude nad tím jeskyně, které byly, ono se říká, že to jeskyní město, ty jeskyní domy, byly až pro 40 tisíc lidí. Vlastně obrovský komplex. A to všechno teďka pod tou vodou. Jo, ono to je součást, ten Hasan Kejf je součást dědictví Kurdů, nebo aspoň Kurdové to tak říkají. A vlastně ta turecká protikurdská politika tak vlastně vede k tomu, že jim ty vesnice zaplavují, nebo ty města. A prostě ty lidi vytrhávají z kořenů a nutí je někam emigrovat. To je docela taková zajímavá věc. Aktuálně bylo takhle vysídleno kolem 3 000 kurdských vesnic. A krom toho teda Turecko ještě některé ty přehrady staví proto, ne kvůli vodě, ale aby tam jako omezilo posun těch kurdských milic, protože oni jsou zvyklé prostě běhat z těch údolí do údolí a když tam je voda, tak najednou prostě už běhat nemůžou. Čili Turecko opravdu jako velmi dobře zvládlo ty vodní zdroje nějakým způsobem otočit ve svůj prospěch. A v kontextu tady tohle širšího regionu, tak vlastně Irák je mezi dvěma mlýnskými kameny. Jedním teda mlýnským kamenem je Turecko, to už víme, druhým mlýnským kamenem je sousední Irán. Iránem neprotýká ani Eufrat, ani Tigris,
ale je tam spousta vody, která teče do Iráku a vtéká právě do toho Tigridu. A Turecko, Irán je taky teda mistr v tom, že staví přehrady. No, ono na jedné straně si teďka Irán stěžuje na Turecko, že staví přehrady a omezuje vodu. Na druhé straně dělá Irán úplně to samé. Některé řeky prostě zamezilo až o 90%, čili prostě do toho Iráku tam nedoteče vůbec žádná voda. A samozřejmě tím jako dál klesá ta hladina těch řek. To je takové jako zajímavé. Dneska přijde, že vlastně probíhá nějaká soutěž ve stavbě přehrad. A tady vlastně na severu Turecka tak teče řeka Arax a protýká Arménií, Azerbajdžánem a Iránem. A vlastně Turecko si staví jako přehrady na přítocích té řeky a Irán s Arménií a s Azerbajdžánem si staví přehrady všude jinde. Takže pravda, jako to, prostě ty řeky jsou úplně zapřehradované a je to jako až absurdní, protože ty státy tím škodí vlastním lidem. Jo, opět vlastně jako příklad Irán, tak Irán má nejvodnatější řeku Kárún, ta je v jižním Iránu a na té je hlavní město Ahváz, tady toto. Kolem Ahvázu jsou rozsáhlé mokřiny, jmenují se Hur al-Azim a Irán postavil tolik přehrad, že v Ahvázu už není voda a ty mokřady, které jsou poměrně jako unikátní biotop, prakticky vyschly. Krom toho teda Irán teďka se snaží hodně o přetáčení toku řek. Tady v téhle oblasti nahoře, tady, tak je jezero Urmia, které skoro vyschlo. Takže Irán tady vykopává tunely a cesty pro řeku Malej Záb a Sírván, aby si znovu to jezero napustili. Nicméně samozřejmě Malej Záb a Sírván tečou do Iráku, takže Iráčni si stěžují na Irán a na Turecko. Irán si stěžuje na Turecko a na Irák. Je to takový jako klasický blízkovýchodní prostě okruh hádek, chaosu. A hlavní iránský argument je, že kdyby si Irák lépe srovnal management vodních zdrojů, to na tom bude lépe i bez té iránské vody. To jsou takové jako argumenty pro argumenty. Faktem je, že prostě všude jsou najednou přehrady a voda naopak není nikde. Jo, ten Ahváz to je takový smutný příklad. Tam je, ta řeka je tam fakt jako silná a je tam asi půl kiláku dlouhý most a pod tím mostem není žádná voda, všude parkují lodičky rybářů a prostě lidi nemají prostě tu svoji tradiční obživu. Tak, mám tady ještě něco? Nemám. Tak, tohle teda vypadají přehrady v těch horách, tohle jsou poměrně horské regiony, toto je v pohoří Zagros, tam pohoří Alborz, taky, takže vysoké hory, tam to jako stéká dost sněhu, ale jako ty přehrady opravdu jako zadržují všechno, co můžou. Nicméně my se můžeme teďka na Irán i na Turecko mračit, jak chceme, že jsou sobci, jsou sobci samozřejmě, nicméně faktem je, že to oteplování zasahuje jak Turecko, tak Irán. A toto je teda příklad Turecka. A ta mapa ukazuje, je to meteorologický index, já myslím, že to je srážek, precipitation, jo, říkám to správně. A takže vidíte, kde vůbec neprší a kde jako jakž takž v Turecku zaprší. A tím jakž takž myslím jako pouze tam tu jednu oblast na západě. A Turecko velmi rychle vysychá a má jako velmi rychle stoupá populace. Odhaduje se, že kolem roku 2030 bude mít Turecko 100 milionů, a naopak nebude mít opět vodu pro všechny svoje obyvatele. Aktuálně asi 3/4 plochy Turecka tak jsou aridní nebo semiaridní a loni teda byl velmi suchý rok, jak teda v Iránu, v Iráku, tak v Turecku a mnoho farmářů přišlo asi o 60% svojí úrody. Zároveň teda jako hodně to jde vidět právě na jezerech nebo na vodních plochách. U Istanbulu je istanbulská přehrada, která byla loni v lednu na 19% svého objemu. A to je leden. To je prostě ten měsíc, kde v Istanbulu občas jako sněží. To samé jezero Van, to je v této oblasti. Tady takto. Tak to je bezotokové, bezpřítokové, taková trošku podobné mrtvému moři, taková jako zvláštní olejnatá voda, tak tam jako v létě prostě to jezero je vidět, že prostě jsou rozsáhlé hnědé pláně a až někde v dálce je vidět voda. V téhle oblasti toho východu, kam já často jezdím, tak srážky klesly asi o 33% proti nějakému normálu. Jo, nicméně, co je nutno říct, jak Turecko, tak Irán, tak Irák mají mizerný management těch vodních toků. Jo, Turecko vráží asi 74% svojí vody do zemědělství a prostě jakoby nemá to nějak hlouběji promyšlené.
a potom jako řeší ty problémy právě stavbou přehrad. A v jednom roce v Turecku nebo v jednom dní se dají zažít obrovské požáry i obrovské záplavy. Jo, já tam byla, když jsem tam byla loni v srpnu, tady tohle, celá tahle oblast, ne, tady toto, sorry, všude to hořelo a tady všude prostě ty vesnice horský rvaly obrovský deště. Takže tam jako ty změny klimatu prostě oscilují od jako od absurdního k absurdnímu a jako lidi na to nejsou připraveni, ani ta země na to není připravená. A vlastně pro mě jako Irán se snaží stavět ty přehrady a svádět z těch přehrad tu vodu do měst, ale jak říkám, jako potom jsou země dále po těch tocích, které bohužel už tu vodu nemají nebo nemají tuhle možnost. Tak dalším velkým problémem tak je znečištění. Krom toho, že ta voda není, ta, co tam zbylo, tak je ještě pořádně špinavé. Tohle je taková hezká trubka, to jsme fotili v jižním Iráku, odpadní trubku, co tam prostě ústí do jedné části těch bažin. O těch bažinách ještě bude za chviličku řeč. Každopádně tím, že vznikají velmi rychle části měst, které jsou chudé, tak ty města na to nestíhají reagovat. Nevznikají kanály. Takže nevznikají čističky vody. Irák má opravdu jako na to, jak má hustou zástavbu místy, tak má prostě jenom, myslím, že pár desítek funkčních čističek. Čili třeba v roce 2019 bylo do Tigridu vypouštěno asi 5 milionů kubických metrů fekálí denně. Jo, obrovské množství špíny a ta voda jakoby na jihu je prostě, a to je voda, které se lidi koupou, teda dodávám. Taková jako hnusná, hnědá, špinavá. Krom toho teda toho lidského odpadu, tak je tu takováhle působivá krajina jako těch ropných, jak se to jmenuje, no prostě tam se těží ropa nebo zpracovává, takže tady tím, že to je stavěné velmi často nekvalitně, tak dochází dost jako k různým únikům, takže tam jako jsou prostě ropné skvrny při pobřeží, to je poměrně častou záležitostí. Co je ale opravdový problém, tak je pronikání soli do krajiny. Tím, že se snížil průtok Eufratu i Tigridu, tak ta řeka Shatt al-Arab, která teče z Basry do toho Perského zálivu, tak má méně vody. A jak má méně vody, tak se posunula výš delta. Čili asi o 100 kilometrů se dostala dál slaná voda. A když jdete tím jižním Irákem, tak vidíte, že ty pole jsou pokrytý slanou krustou. To je prostě krajina jako doslova posolená, že jak udělali Římané s Kartágem, tak tady to udělali Iráčani, teda nebo to udělali Iráčanům jejich sousedi. A na té soli se samozřejmě nedá nic vypěstovat a ani teda zvířata nejsou schopná v tom žít. Ono hodně Iráčanů v této oblasti je závislých na chování, na chovu vodních buvolů a ty teda tam jako chcípají docela často právě kvůli té vysoké salinitě. Dodám, že norma soli ve vodě je asi 2600 mg a tady z této oblasti tak je to kolem 40 000, čili nějaký 15 násobek doporučeného jako tolerovatelné normy. V této oblasti je ztráta zemědělské půdy okolo 90%. Jinak tyhle soli, tak to jsou prostě jako různé látky, jako je hořčík, sodík, takové prostě, které v zemědělské půdě v tom velkém množství, samozřejmě chlor tam je, sulfáty a různé pesticidy. Ono dost často jako lidi si myslí, že na Blízkém východě dám si zeleninu, ta bude zdravá, ne, tam se to prostě jako pesticidama vyložně stříká všechno, nebo tady těma látkama, takže to se samozřejmě to dostává do vody i do těch potravin, což zhoršuje zdravotní situaci mnoha lidí. K tomu tady mám takové dvě mapičky. Tahle vlevo tak ukazuje slanou vodu. Takže toto, ta zelená, tak není neslaná voda. To je mírně brakická voda. A tohle už je prostě jako slaný. Jo, vlastně až po Bagdád se všude jako vyskytuje slaná voda a s tím potom vpravo je potom teda jako ta pitelnost vody. Tady na jihu je to naprosto, naprosto kritické a to jako s tím, že prostě to tady tohle teče prostě lidem z kohoutků. Já vím, že třeba v těch největších krizích, jak jsem říkala, ten rok 2019, kdy se tam otrávilo se 118 000 lidí v té Basře, to je teda ještě připomínám jednou v tom epicentru špíny na jihu, tak tam v té době se vyšvihla cena lahve s vodou na 6 dolarů, jako litr a půl. Jo, vlastně lidi se v tom i sprchovali, protože se nedokázali sprchovat tou vodou, co tekla normálně.
Tak s tím k tomu se samozřejmě váží management vodních toků. Irák je na tom mizerně. Irák je mizerně jako opravdu se spoustu věcí, ale tohle jim nejde jako management čehokoliv. A jakým důkazem toho, jak jsme tu špatně s tím životním prostředím, tak je to, že aktuálně se jedná o tom, že by mělo vzniknout Ministerstvo pro životní prostředí. Jo, v tuhle chvíli je Ministerstvo pro životní prostředí součástí Ministerstva zdravotnictví a teďka teprve vznikne jako vlastní orgán. Což je vzhledem tomu, jaké je ta země situace, tak je poměrně zoufalé. No a základní problémy, tak je absolutní absence plánu na jakákoliv řešení, technická nebavenost, nárůst migrace, to jsme říkali, a korupce. Jo, jakmile prostě je někdo, kdo chce změnit, kdo chce prostě od toho nalít peníze, tak to zmizí prostě v kapsách Iráčanů, tam ty struktury politické jsou velmi zkostnatělé, velmi, jak tam se volí jako podle náboženství, tam se prostě volí podle klanu. Opravdu jako tam je funguje jako ten šílený nepotismus, kdy ty peníze prostě zmizí v těch strukturách, jakmile se objeví. Což vlastně jako znemožňuje tam cokoliv efektivně udělat. Takhle teda vypadá jeden z těch zavlažovacích kanálů v Basře. Ono jak to vyschne, tak do toho prostě lidi nahážou odpadky a konec. Nefunguje ani svoz odpadu samozřejmě. Chtěla jsem dodat jednu věc, že aktuálně Irák jednou z pěti zemí na světě, která nejhůře zachází se svými vodními zdroji. Vedle ní tak jsou Indie, Saúdská Arábie, Čína a ne úplně překvapivě Spojené státy, které teda taky se ke svým vodním zdrojům chovají velmi krátkodobě, řekněme. Dlouho jim to nevydrží, tady tohle tempo, jakým jedou. A uvažuje se s tím, že pokud předpokládá se, že pokud to v Iráku půjde tak, jak to teďka jde, tak se vším všudy, i s tím Tureckem, i s tím Iránem, tak v roce 2040 za 18 let už tam jako žádná povrchová voda nebude, nebo prostě nebudou ty tekoucí řeky, protože prostě v nich nebude mít co téct. Každopádně nějaké projekty na tu obnovu existují, nicméně ne v Iráku. Turecko se velmi angažuje tím, že mu to jako ta krajina hodně vysychá a Turecko je jako vokus funkčnější stát než Irák, tak v Turecku teďka se vyvíjí asi 42 druhů obilovin, které se dají adaptovat, právě se dají pěstovat tady v tomhle suchém prostředí a že se s nimi pokusí nahradit ty tradiční plodiny. To jsem chtěla vlastně udělat, to jsem chtěla zmínit. Tak jedním z problémů s tím managementem tak je to, že třeba zemědělci pěstují stále na vodu velmi náročné plodiny, jako rejži nebo cukrovou třtinu. Jo, cukrovou třtinu rejži si můžete prostě pěstovat, když máte velký tok, kde uděláte stovky malých políček, ale ne v těchto podmínkách. Jo, rýže je základní zdroj, prostě základní oběd pro většinu Iráčanů. A oni si bez té rejži nedokážou představit, jak budou fungovat. Takže je velmi těžké se pro ně jako nějakým způsobem přeorientovat a zároveň prostě to nejsou tomu vedení, nejsou prostě tomu, to je takový začarovaný kruh, nefunguje to ani zhora, ani zdola. Zároveň v Iráku je spousta aktivistů, kteří se snaží to zlepšit. Tihle aktivisti, jeden je teda můj známý Salman Khairala a tenhle teda jako tak dlouho loboval pro čistý Tigris, až ho unesli a postřelili jako politici nějací mimochodem. Oni ty politické strany jsou často napojené na různé gengy, čili jako aktivista jako nemáte v té zemi úplně šanci. Myslím, že 2019-20 tam probíhala velká vlna střílení aktivistů a bylo úplně jedno, jestli to byli aktivisti za čistý Tigris nebo za ženský práva. Prostě jako na ulici jako zastřelili. No, má tahle situace nějaká řešení? Má, samozřejmě, řešení jsou. Jednou z nich je třeba diplomacie, ale to je takové, jak už trošku vyčpila tady v tohle kraji. Dá se mluvit o využití brakické a šedé vody. Brakická je tam mírně slaná, šedá voda je ta, která pro nás Evropany je odpadní, ale pro mnoho lidí v Blízkém východě tak je to ještě použitelná, někdy i pitelná voda. Při orientaci na jiné prodiny a zvířata, to je docela zásadní, třeba chov kos nesmírně ničí krajinu. Kozy jsou strašné potvory, co vylezou úplně všude, sežerou, co se dá, od prostě opravdu stromy, keře, plastové pytlíky, to je jedno. Ale jako tam, kde prostě protáhne stádo kos, tak se ta krajina jako málo kdy už potom jako, nebo velmi pomalu zazelená. A teda vývoj nových plodin je taky docela zásadní aspekt. A vývoj a jejich jako zavedení v té společnosti. Tady je třeba ukázka jednoho projektu na využití brakické a šedé vody. Toto je teda šedá voda.
a vidíte, že to je prostě jako normální skládka. Jo, tady nějaký pramen vody, špinavé, krom toho spousta špíny, to prostě nás by to asi zabilo, dva loky z tohohle. Nicméně tady nahoře je uprchlický tábor a pro ten uprchlický tábor se tady tahle špína stala prostě hlavním zdrojem vody po tom, co se udělal takovýhle jako parádní vodovod. Jo, tady tohle všechno se děje, ale děje se to prostě v malé míře a většinou to není prostě jako z hora z toho státu, ale díky nějakým neziskovkám. Teďka ještě třeba, toto není pouze jako příklad Iráku, byla jsem teďka v Senegalu před 3 týdnama a vyšplhali jsme na nějaké hory na pomezí Guinea-Conakry a Senegalu a to byla vesnice, samý chýše, prostě úplně idylická, krásná krajina. Došli jsme tam do školy a já jsem tam toho pana ředitele, kde má děcka všechna. On řekl, no víš, jako děcka teďka šli pro vodu. Spousta domácností nemá vodu. Voda, nejbližší studna je odsud 2 kiláky, takže prostě v poledne máme 2 hodinky pauzu, kdy děcka dojdou pro vodu. A asi za 30 minut došli děcka, špunti všech možných velikostí, každý na hlavě barel, oni to jako vždycky nosí jako mají krásně rovný záda, přinesli vodu, spolužáci se napili a mohlo se vyučovat dál. Jo, vykopání takovýhle studny, oni tam mají všechno naměřené, mají tam udělané ty sondy, ale potřebují asi 300 tisíc na vykopání jedné studny. Jo, což je prostě studna pro 150 dětí ve škole a celou rozsáhlou vesnici. Čili tam je jako možnost těchto jako relativně malých investičních projektů, ale prostě tohle nejde nikdy od těch vlád, ale vždycky prostě od zahraničí. No. Tak teď, když se dostanu k ukázce takové jako jedné smutné krajiny, no teďka krajiny, která je strašně krásná a která bude za chvilku strašně smutná, a to jsou bažiny Ahvar. Bažiny Ahvar vznikly na jihu Iráku asi 5000 let zpátky, nejme tomu 5,5, se setkal Eufrat a Tigris, srazily se ty řeky a vylily se z koryt. A zavodnili, zamáčili obrovskou plochu a na té ploše tehdy se usadili Sumerové. A taky spousta zvěřátek. A prostě když lidi zjistili, že se jako nepředřou, když mají jako nějaký zvířátko zabít, tak stačí jako zvednout ruku z postele a hodit oštěp. A mohli prostě přemýšlet jako v tom blahobytu, v jakém žili, o jako dalších věcech. Jako je třeba písmo, jako jsou třeba stavby, jako jsou třeba architektura. A právě v tomhle místě, v těch bažinách Ahvar, začaly vznikat první městské státy. Toto je fotka ze zikuratu Uru, nebo zikurat ve městě Ur. Kolem toho jsou rozsáhlé vykopávky. Ten zikurat je takový jako nejzachovalejší, on je opravený. Jo. To jsou stavby z nepálené hlíny. To po 5000 letech vypadá jako hromádka, jako bábovka. Jo, takže to je prostě opravený, zachovaný, restaurovaný. Tak je to prostě taková připomínka toho, co tam kdysi dávno bylo. Každopádně vznikly tam městské státy, civilizace, kultura a vlastně když to potom se všechno situace změnila, to dneska žije takzvaná kultura bažiných Arabů. Jo, ještě teda tady ukázka klínopisu na jedné z cihel. Tady ti bažní Arabové strašně jsou mi jako sympatičtí. Když jste bohatý bažinej Arab, tak máte barák, tomu se říká mudif, to znamená hostovský dům. A oni žijí v bažinách opravdu, mají buď umělé ostrůvky, anebo žijí na takových hliněných hroudách. Ty hliněné hroudy jsou často právě vrcholky zikuratů, co prostě jako se rozsypaly do krajiny, tak prostě tam jako oni mají domečky mezi tím postavené. A když jste teda bohatý a vidíte, že kolem vašeho baráku někdo pádluje na lodi, tak pozdrav je, že jo, salam aleikum, pojď si k nám najíst. A vy povíte, tak jo, díky, anebo ne, děkuji, už jsem se nasytil. Takže to je prostě jako dům, kde schází vlastně hosté s místní vesnicí. My jsme tam přijeli, tohle byla cesta na konci, no, barák na konci cesty, takové prostě vedoucí od nikud nikam. A tak jsme tam jako se nechali pozvat na čaj, na kávu. A tady teda interiér toho domu, je tam vždycky velké ohniště, právě s kávičkou, s čajem a dovnitř můžou pouze muži a nebo teda vlezlé cizinky. Já teda, když cestuju, tak já mám, ono se tomu říká mezi cestovateli, mezi akademiky, titul honorární ženy. Což znamená, že stále jsem žena, ale jakoby nejsem jejich žena. Takže jako nemusím trávit čas s ženami, ale mám vstup i do té mužské společnosti, což je vlastně hrozná výhoda, že můžu běhat mezi ženami i muži a vybrat si, kde ten čas chci trávit. A teď jsme se teda seděli s místními muži, kteří se okamžitě seběhli, že jo, tam asi jako moc cizinců nejezdí a jako vyprávili jsme si s nimi vlastně jako o vodě, o životě a tenhle pán vpravo nás tam právě pozval a já jsem se ho ptala v jeden moment, jaká teďka je voda. A ještě nesačil odpovědět, tak mu skočil do řeči nějaký mladší a řekl, jo, voda jako dobrý, všechno v pohodě. A ten starší ho prostě okřikl jako ve smyslu, drž hubu, blbče.
voda je hořká. A řekl to úplně jako takovým zhnuseným způsobem, že prostě jako mladý zavřel pusu a všichni starší prostě kývali hlavou a vzpomínali na dobu, kdy voda v kraji byla sladká. Každopádně těhle bažní Arabové tak je jedna z těch komunit, která za chvilku už nebude. Když opět půjdete na Google a napíšete Marshes Irák, bažiny v Iráku, tak vám to vyplivne fotku ze 70. let, rozsáhlý bažiny, stavby, jako školy, nemocnice udělané z rákosí, prostě pro mě jako v Peru na jezeře Titicaca. Tak to jsou 70. leta. Teďka bažiní Arabové žijí normálně v baráčcích nebo, a mají tam jeden tenhle slaměný, anebo žijí jako nejubožejší z ubohých, protože to jsou lidi, kteří jsou závislí na rybolovu, závislí na lovu ptáků a závislí na té vodě a na vodních buvolech. Všecko to, co mají, nebo to, co prostě jako na čem, s čím pracují, tak pochází z vody a ta voda prostě, jak už víte, je slaná, plná splašků a ubývá jí. Jo, od loňského roku tam klesla hladina vody asi o 50 cm. A, takže to jsme vlastně, jako my jsme nějaký rozhovory sbírali, trávili jsme s častýma lidma. Oni vlastně žijí tady v takovém, tomu se říká, no to je rákosí nějaké, na ten místní název. A prostě každý z nich má lodičku, bez té lodičky to prostě tam nejde vůbec fungovat. Je to jako strašně hezký kraj, ale prostě jako cestovatel víte, že tohle jako má prostě před koncem. Tady teda ještě jedna fotka rozmazaná od těch místních buvolů a těch obydlí, která teda už nejsou z toho rákosí, ale taková, jako prostě tam jako vidíte, že ty peníze nejsou. Ještě ty bažiny mají takovou smutnou minulost. Saddam Hussein v minulosti v 90. letech po válce s Iránem tak věřil, že v těch bažinách se ukrývají jeho nepřátelé. Protože obyvatelé bažin jsou šíti a Saddam byl sunita. A tak se prostě rozhodl, že z těch bažin zbaví. Postavil přehrady a zastavil vodu a bažiny vyschly. Všichni lidé odešli do měst někam pracovat a potom teda 2013 prostě Saddam byl zabitý, jako padl režim, zabitý byl později, tak lidi z bažin okamžitě ve velkém se nahrnuli zpátky a rozmlátili ty přehrady vlastníma rukama, prostě rozkopali všechny zátarasy vody. A stalo se to, čemu jako žádný odborník nevěřil. Ten ekosystém se vlastně obnovil asi do 90% toho svého původního rozměru. Takže se tam prostě vrátili a teďka teda zjistili, že to, mnozí z nich zjistili, že ten návrat byla asi jako jejich životní chyba, protože ty bažiny teďka chátrají, sice tam voda je, ale jako chátrají úplně jiným způsobem. Tak další aspekt, který teda nepomáhá ochraně krajiny nebo prostě nepomáhá vlastně vůbec ničemu, tak jsou války a konflikty. Války a konflikty jsou jak příčinou, tak následkem zhoršování tady toho životního prostředí. Jak to myslím? Když je sucho, když prostě mám chcípne stádo koz, prostě všechny majetek máte pryč, tak odejdete do města a v městě vznikají ty obrovské čtvrti plné těch chudých, frustrovaných lidí. Jo? Není divu, že třeba před velkými válkami, před velkými povstáními bylo sucho, byl hlad. Jo? 5 let před arabským jarem bylo nebývalé suchých. Do toho třeba v té Sýrii Turecko zadrželo vodu v Eufratu. Takže chudí Syřani přitáhli do měst, kde potom prostě brojili proti všemu, proti vládě, prostě proti situaci. Jo, a to není prostě záležitost Blízkého východu. To je jako jedna z těch základních jako lidských motivů něco měnit. Hmotná, aktuální nouze. Vemte si, když byla velká francouzská revoluce, tak jeden den přišli lidé k Marii Antoinette, aby jí řekli, lidé nemají chleba. A ona jim řekla, no tak a dědí koláče. Jo, takže to dopadlo to prostě s tou francouzskou revolucí, jak to dopadlo i s tou Marii Antoinettou. Ale opravdu jako ten rok, dva předtím bylo suché a lidi neměli co do úst. Takže tady ta hmotná frustrace k tomu strašně jako přispívá. K čemu dál přispívá, tak je to, že lidi hledají východisko u nějakých, já tomu říkám, antisystémové strany. U někoho, kdo nahradí stávající systém něčím jiným. A teďka je úplně jedno, jestli ta náhražka, ta možnost bude pravice, levice, etnická skupina, džihad, je to úplně jedno. Ta nová skupina jim nabídne šanci dostat se z toho marastu, z toho srabu, s proměnutím, v jakém žijí. Jo, Islámský stát nabízel platy 200-300 dolarů, zahraničním bojovníkům 1000 dolarů. Jo, teďka jenom pro příklad jsme v době ruské invaze na Ukrajinu,
tak Rusové si v Sýrii otevřeli 14 verbovacích center, proto aby tahali lidi do války. Vplaty v Sýrii klesly u státních pracovníků, před válkou měli kolem 400 dolarů, teďka mají kolem 40. Jo, a Rusové nabízí vojákům 200-300 dolarů, aby šli bojovat. To je prostě pro lidi, kteří nemají peníze na to, aby si koupili chleba pro celou hodinu na měsíc, tak je to obrovská možnost. Tohle jsou ty antisystémové strany, o kterých mluvím. Johanský výzkum tomu udělal jeden novinář, který říkal, že zjistil, že z vesnic, které mají nejméně vody, nejvíce vyschlé, tak pocházelo z těch oblastí pocházelo nejvíce členů Islámského státu. Prostě to je ta hmotná nouze. Zároveň to, když někde válčí, bojuje, ničí, tak ta krajina prostě neprospívá, vypadá naprosto žalostně, toto je teda v Mosulu za války. A válka s Islámským státem poničila asi 40% zemědělské půdy v Iráku a v Sýrii. Jo, prostě spálená země, on jako to tam docela probíhalo, tady tahle strategie. Tak jo, to je ještě jedna vlastně fotka z Mosulu. Ono jako bohužel teďka v těch regionech třeba lidi nemají peníze na to, aby si opravili baráky, takže žijí teda dost otřesných podmínkách. Mnoho měst vypadá, tady to je pořád ten Mosul. V Iráku jsem říkala, že nějaké peníze jsou, a ten ještě není pod sankcema, Sýrie, která je pod sankcema, tak tam ty lidi prostě už opravdu nemají šanci cokoliv si vydělat a ty domy opravit. Krom toho samozřejmě spousta lidí v to v jeden moment jako se na to vykašle a odejde pryč. Takže po celém tom kraji jsou rozsáhlé uprchlické tábory. Největší koncentrace uprchlických táborů jako takových, tak je v severním Iráku v oblasti Kurdistán. Tam jsou tábory pro Araby, pro Syřany, pro lidi z Mosulu, prostě jako velké množství. Ale vedle toho největší koncentrace uprchlíků tak je v Libanonu. Tam prostě odešlo spousta lidí, zejména ze Sýrie. Libanon a Sýrie jsou si velmi, velmi blízké. Jinak teda krom uprchlických táborů, tak uprchlíci žijí prostě i jinde. Vznikají takovéhle, já jsem vlastně říkala, takové jako skvoty, slamy na okrajích větších měst. Tento problém není pouze problém Iráku, pouze Blízkého východu, ale jako já ho pozoruju vlastně všude, kam jezdím. Asi jste pochopili teďka, že jezdím poměrně dost. Takže toto je třeba ještě vyprávění ze Súdánu. V Súdánu jsem byla před 3 lety, myslím. A toto je fotka tady v tom místě, kde teďka je to focené, tak se nacházelo velké římské město. Vlastně jsou tam jako zbytky paláců, zbytky chrámů, prostě jako archeolog tam úplně jásá. A vedle toho je studna. A my jsme tam u té studny potkali dva pány, oni šli z vesnice, to bylo 15 kiláků daleko, za tou horou někde. A oni chodí každé pondělí, mají s sebou kolem 25 oslů naložených barelama a tráví celý den tím, že vytahují vodu, tahají to v ovčích houních ze studny hluboké 40 metrů, to tam vykopali Francouzi. Jo, tam ta voda prostě klesla opravdu velmi hluboko, každé pondělí donesou vodu pro celou vesnici a potom teda se vrací zase za týden. Tady tohle docházení pro vodu, což je vlastně pro nás úplně nepředstavitelné, tak je opravdu jako realita mnoha vesnic. V tom Senegalu, kam jezdím často, tak jsem chodívala do jedné horské vesnice Etiovar je vedlejší vesnice. Tak v Ibelu se docházelo pro vodu 5 kilometrů a to je prostě práce pro ženy a pro děti, nošení vody. Chlapi vydělávají peníze, ženy se starají o domácnost. A tam teda jako tam nejezdí auta, to je v horách, nejsou oslíci, takže prostě jako lidi fakt jako prostě na hlavách nosili, aby mohli uvařit, aby si mohli vyprat, tak se přinášela voda. A když se vždycky ptám těch lidí, proč tam zůstávají v té vesnici. Oni poví, hele, jako tady je náš jako rodinný baobab. V tom baobabu sídlí duše mých předků, jako kam já bych chodil. Tady prostě budu, dokud to bude možné, tak já tady zůstanu. A jako potom se už teda často stává, že to možné přestává být. Jo, takhle teda vypadá Jezero Čad znáte asi z mapy jako velký modrý flek, tak ono z toho moc nezbylo, je to takový, jako teďka, takový smutný modrý fliček. A já jsem nenašla žádnou aktuálnější fotku, nicméně toto je 2001, je to prostě teďka výrazně, výrazně menší. Já jsem to chtěla kvůli tomu pěknému, nebo ne pěknému, ale zajímavému srovnání. A tady tahle část té Afriky, která leží jižně od Sahary, tak takhle vlastně vypadá poměrně jako hnědě, žalostně. A Sahara se docela rychle rozšiřuje. Ale řeší se, jakoby, jsou i nějaké projekty, které tomu chtějí zabránit. Jeden z těch hezkých projektů, co dlouhodobě sleduju, tak se jmenuje Velká zelená zeď, má svoji inspiraci v Číně,
funguje od 80. let a to se asi 12 zemí na jih od Sahary, od Senegalu po Etiopii dohodli, že budou jižně od té pouště sázet stromy. To prostě opravdu jako oni vyráží, zalesňují tu pustinu, teďka se hodně sází teda bambus. Bambus jako není místní, to není africká rostlina, ale velmi rychle roste a k tomu, co oni potřebují, tak je velmi účinný zastavit, vytvořit velkou zelenou zeď proti písku. Ten projekt je jako docela úspěšný, má i hezký facebookový stránky, se můžete podívat, Great Green Wall. A jako obnovili to v některých oblastech do té míry, že tam třeba vrátili jako zvířátka, jako antilopy a tak, a že fakt jako tu pouště zastavili. Ale jako je to prostě odhodlání místních lidí hlavně. Tak my jsme teďka byli v Mauretánii v lednu, takže v Mauretánii jsem poprvé v životě viděla vodu. Já jsem tam viděla řeku, úplně jsem jako nadšená k ní, jako sprintovala, že vidím vodu. Tam, kde jsem ji v životě neviděla, tak okamžitě jako první věc, co dělám, když vidím vodu někde v pustině, takže jako ji ochutnám, abych věděla, jak chutná. To je takový jako můj asi neúplně zdravý zvyk. Nicméně tahle voda byla samozřejmě úplně slaná, protože celá Sahara má pod sobou obrovský solný podloží, takže když zaprší, ta původní sladká voda zmizela a teďka jakmile zaprší, to si vytáhne ty staré soli nahoru a vlastně všechno tohle polije takovou zelenou, takovou bílou krustou. Takže jako tam ten déšť ani úplně na Sahaře nepomáhá. No nepomáhá teda ani písek, to tohle vypadají některé oázy. Tady písečné duny se pohybují poměrně rychle a to, co teda z toho trčí, nejsou keře, ale vzrostlé palmy. To prostě bylo něčí jako palmová zahrádka, teďka takřka pohlcená pískem. V Chingeti, to je město právě na poušti, tam mi říkali, že se písečné duny pohybují asi 60 centiáků za rok, což vlastně za 10 let jste bez baráku. Jo, a to Chingeti je zajímavé, to je vlastně původní město založené v 8. století, je 9 metrů pod pískem. Na něm nahoře druhé město, 13. nebo 12. století a pak je francouzské nové město. A teďka v tom novém městě z toho 13. století jsou i nové baráky, jako nové, jako třeba 15 let zpátky, na okrajích. A ty jsou kompletně pohlcené pískem. Si ty lidi prostě postavili barák a nedošlo jim, že to okamžitě zasype písek, takže přišli jako o ty majetky. Nicméně Sahara je v tomhle hodně zajímavá. I tady v úplném srdci, v úplné nicotě vidíte, že vlastně takhle to úplně nebejvalo. Tady, když jako zazumujete očima pořádně, tady vidíte obrys žirafy. Puntíkovatej. To je největší obrázek žirafy v Mauretánii. Pro ty z vás, co neví, kde je Mauretánie, tak já to naprosto chápu. Je to úplná díra, takže to jako nemusí každý vědět. Je to jižně pod Marokem, když půjdete prostě podle oceánu. Mauretánie je naprostá pustina. Nicota. A já tam vždycky s klientama, když tam jsem, tak děláme třídenní trek po poušti. A teďka jsem měla takový jako velmi klienty, co se strašně jako o všechno zajímají. A v té poušti jdeme z duny na dunu a občas v nějakém tom meziduní tak se nachází spousta keramiky, spousta starých kostí. A jsou prostě historické osady, co tam bývaly. A oni to teďka nasbírali, ty střepy, dali to do náprstkového muzea na dataci a tam se ukázalo, že to je neolit, nějakých 8000 let zpátky. Jo, pokud to nevíte, tak Sahara se pohybuje ve 42 tisíc letých cyklech. A buď si jako je Sahara zelená, v tom momentě jezero Čad sahá pomalu prostě až jako nahoru, obrovská modrá plocha, anebo je Sahara hnědá, kdy prostě vysychá. A asi kolem toho roku 10 tisíc, tak došlo k nějakému ochlazení, skončila nahoře doba ledová, tak se asi rozpustily nějaký proudy, co já vím. Každopádně Sahara se zazelenala nakrátce, takový výkyv během toho vysychání. Okamžitě se na tu Saharu nahrnuli spoustu lidí, lovci, pastevci a tak dále. Pastevci velmi urychlili další vysychání, ale zanechali po sobě jako zbytky civilizace. Nebo civilizace, prostě nějaké své památky. Takže prostě v kraji, jako je Mauretánie, kde není žádná řeka, v podstatě nejbližší řeka je Senegal, asi 1000 kiláků na jih, tak prostě v té pustině jsou obrázky žiráv, hrochů, krokodýlů a prostě jako fakt vzpomínky na ten život. Tam jsou obrazy tančících lidí nebo lidí, jak orají svoje pole pluhem. A prostě jako starý svět. Když půjdete potom na Google třeba, dejte si jako Google Earth, jako fotku, a běžte jako na Saharu, zazumujte. A uvidíte prostě spoustu zaniklejch toků řek. Tomu se říká vádí, údolí vyschlé řeky. A prostě jako fakt vidíte, že tam jako v minulosti ta voda byla. Nicméně teďka Sahara vysychá a prostě se rozšiřuje v rámci toho přirozeného procesu i teda s naší lidskou pomocí. Ještě něco pěkného bych chtěla dodat a to je tady toto, nebo ono to není pěkné, je to umělecky hezké. Je to jeden senegalský umělec, který nafotil sérii
fotografií s názvem Profesi, proroctví, a které zobrazují jakoby choroby, problémy Afriky. Jo, tady teda pouštní bouře, vysychání obecně, požáry, znečištění, to je taky jako strašně velký problém všude. A jako jsou to depresivní, hrozná témata, ale aspoň teda udělaný vizuálně hezky. Jmenuje se Fabrice Monteiro. Kdyby to někoho zajímal, tak je to na internetu. Máte jako fakt spoustu působivých obrazů. Tak ještě jsem chtěla dodat jako dvě věci, a to je to, že ne celý Blízký východ je hroznej, suchej. I v Iráku, který jsem popsala jako hroznou krajinu, tak jsou pěkná místa. Zejména na severu, v tom Kurdistánu, tak tam je pohoří Zagros, nejvyšší hora má... Nejvyšší hora má prostě nějaký metry. Je to vysoký, všecko přes 2000, přes 3000, horský jezera, alpský procházky. Vlastně to je jako hrozně krásná krajina. Zejména v tom březnu, v dubnu, prostě úplná paráda. Je teda jako s hezkýma výhledama. Tak a teďka se dostanu k tomu, vlastně, co jsem se tomu ještě skoro nedostala. A to je ten konflikt na Ukrajině a jeho přímý vliv na Blízký východ, protože to je teďka takové poměrně aktuální téma, ke kterému se často někde vyjadřuju. Blízký východ a Ukrajina jsou spolu propojený hlavně ekonomicky. Tady tenhle konflikt, tak co se stalo, když vypuknul, takže uvrhl asi 139 milionů lidí na celém světě, ne pouze na Blízkém východě, do akutní potravinové nejistoty. Jo, to znamená to, že Ukrajina a Rusko spolu produkují asi 25% světového obilí a Ukrajina 90% toho, co vyprodukuje, vyváží. Rusko taky toho vyváží, nevím, jestli 90%, ale poměrně velké množství. A velkými odběrateli jsou právě blízkovýchodní státy, které už víme, že z toho sami moc nevypěstují. Takže teďka Blízký východ, jak to tam vypadá, tak asi 52 milionů lidí tak je ohroženo pod výživou. A z toho teda volná většina v regionech konfliktů. Na prvním místě je to Jemen. Jemen a Súdán tak jsou mezi 10 nejhladovějšími státy světa. Nicméně ani Irák, Libie, Sýrie na tom nejsou dobře. Ale jako Jemen je taková ta špička. Dokonce Jemen, tam se sešlo několik špatných faktorů. Dlouholetá válka, saudská agrese v Jemenu, to je prostě šílená, hrozná věc. A co tam stalo, tak je ještě teďka v prosinci nebo v lednu, tak Světový potravinový fond při OSN omezil svoje fungování v Jemenu. Čili se prostě odtamtud stáhl i přesto, že tam jako ta podvýživa je prostě hrozně velká. Prostě v tomhle segmentu OSN nějakým způsobem došly peníze, takže není tam jako možnost je podporovat. Ale aktuálně se očekává, že i vrvem tady tohodle i té války v Jemenu samotné bude ke konci roku asi 19 milionů lidí neschopno sehnat jídlo. A 7 milionů lidí se propadne pod hranici jako nějakého hladomoru, což jsou jako šílené čísla, většina toho jsou samozřejmě malí děti. Takže já děkuju teda tímto Alča Zvíře, že dělá takové krásné grafy. Oni mají jako ty grafy strašně pěkné, takže jim to prostě kradu. Ale hezky to tady ukazuje, co Rusko a Ukrajina teda vyváží. Rusko teda vynecháme ropu, tam nevidím zálky. No, každopádně Ukrajina zásadní, Ukrajina má tady kukuřici a obilí a potom tady různý oleje. Jo, olej je teďka hrozně nedostatkové zboží, třeba v Iránu se přestalo smažit, protože do Iránu se teďka nedováží olej, nebo jeho ceny stouply úplně obrovsky. Takovým jakoby největším odběratelem obilí, to je ta základní potravina, tak je Egypt, ten odebírá asi 80% toho, nebo až 85% toho, co spotřebuje. A to je vlastně ten další graf, tady to ukazuje Egypt, že je naprosto jako v čele odběratelů světových a potom až jsou teda všichni ostatní, jo, z těch blízkovýchodních zemí, tady Turecko, je tady Jemen, Súdán a to jsou takové ty hlavní Tunisko. Pak je třeba ještě Sýrie, ta je zcela závislá na Rusku. Očekává se, že v Sýrii, která je na tom ekonomicky velmi špatně, tak ceny obilí a potravin vzrostou asi o 200%. Jako to je ten nejhorší scénář, ale ten nejhorší scénář se docela naplňuje, což je prostě špatný, protože když je nejhorší scénář, tak to ještě může být vždycky hůř. V každém případě
opravdu jako ten hladomor, ten nedostatek potravin je jako velmi, velmi urgentní. Já to budu načít na příkladu Egypta. Egyptská populace aktuálně má kolem 100 milionů lidí, z čehož 80 milionů lidí je závislých na potravinové pomoci. Jo, stát před lety převzal takový jako násilovský socialistický model, takový jako arabský socialismus, kdy stát dává nízký plat, ale ten nízký plat nahrazuje levnými základními potravinami. Čili lidi dostávají nějaké potravinové lístky a z toho žijí. A ten základní věc tak je chleba. Egypťané prostě chleba sní strašně moc. Oni sní okolo 70-80 kg chleba za rok. Oni v tom mají světový taky jako prim. A proto ten chleba prostě bez toho nedokážou v žádném případě fungovat. A teďka teda v Egyptě se opět sešlo taky dalších několik faktorů. Vláda devalvovala měnu a došlo i předtím v loňském roce k velkému zdražování. Některé potraviny cena loni stoupla o 50-80%, což je už pro spoustu lidí neúnosné. Jo, v Egyptě jsem byla v dubnu a když jsem prostě chodila po ulicích, všecko tam je, zelenina, ovoce, prostě nemáte pocit, že tam něco není. Ale je to pro ty lidi nedostupné. Jo, teďka Egypt udělal nějaké rychlé opatření, prezident Sisi, tam je hlavním držitelem zemědělství, je armáda a policie, to je takové trošku absurdní, bavíme se o policejním státě, takže přikázal jakoby armádě i policii, aby ty ceny držely tak nejníž, jak je to možné. Byl ramadán, takže bylo jídlo pro všechny dostupné, ale jako není to dlouhodobě udržitelný model. Takže se teďka řeší, co se s tím dá dělat. Každopádně Egypt má to, co nemá nikdo jiný, a to je Suezský kanál. Jo, prostě Suezským kanálem proudí obrovské množství zboží a Egypt teďka jako vydělal poměrně dost peněz. Má jako nadbytek peněz proti minulým měsícům díky té válce, ale nemá jako za co koupit to obilí, protože to obilí je vždycky zamluvené, vyprodané 2-3 roky dopředu, čili ani ty peníze ho v tomhle ohledu nejsou schopné zachránit. Tak tady ještě takový hezký obrázek, kde vlastně putuje to obilí. Jo, tady je Oděsa, ukrajinské město, a tady přes Černé moře to vlastně jde dál. Nicméně tím, že Černé moře je neprůjezdné, Bůh ví, jak na tom bude Oděsa v létě, tak se neví, jestli Ukrajinci, kteří teďka jako sází, prostě pole jsou zryta, obilí zasazené, ne všude samozřejmě, ale neví, jako není si jisté, jak budou schopni ho dostat dál. Tady vím, že jako jsou nějaké pokusy o vlaky přes Polsko, ale co jsem slyšela, tady třeba některé vlaky stojí 6 týdnů, což taky úplně není věc, která by v tom potravinovém světě byla jakoby řešit, nebo jako, která by tam pomohla tomu boji proti hladomoru. Tak tady i země, které nejsou přímo závislé na obilí nebo na dodávkách jídla z Ukrajiny a z Ruska, tak jako to řeší prostě spoustu s tím spojených otázek. Teďka třeba v Maroku mi říkali, že blíží se svátek obětování, kdy prostě mají muslimové předepsané, že musí obětovat beránka nebo nějaký zvířátko. Jo, ale třeba v Maroku nepršelo pořádně 2 roky, takže ceny masa stouply na neúnosnou míru, takže lidi si třeba ty beránky nemůžou koupit. Čili i ty vlastní potraviny, které si ty lidi produkují, tak prostě jsou pro ně aktuálně jakoby nepřístupné. A naopak v Libanonu, který teďka zažíval zažívá stále hroznou ekonomickou krizi, tak tahle krize vedla k tomu, nebo i teda tady tahle ruská invaze vedla k tomu, že vznikla spousta startupů, které se specializují na vertikální farmaření. Že prostě spoustu mladých lidí, Libanonci jsou velmi kreativní, chytří, že obchodníci rození, potomci Féničanů, tak se dali právě na ty startupy a začínají vlastní projekty, aby jako pomohli té svoji zemi být, jak se řekne, nezávislá v těch potravinách. Tak se ukáže, co s tím, jak to půjde dál, protože tohle všechno chce investice a peníze je jedna z věcí, která teďka aktuálně Libanon nemá. Libanonská měna se propadla asi o 95% za poslední rok. Tahle situace je špatná a je teďka spousta otazníků, jak to řešit. Žádné jako řešení, žádný recept jsem zatím nenašla. Vznikají prostě různé projekty v rámci krátkodobých i dlouhodobých řešení. Ty krátkodobá jsou v prvé řadě ochranná opatření. Například zákaz vývozu.
Jo, Maroko zakázalo vyvážet rajčata, která jsou teda i na našem trhu, ty marocká. Indie teďka zakázala vyvážet obilí. Spousta lidí doufala, že Indie jako dodá obilí, že nahradí část té ukrajinské produkce nebo té ruské. Indie řekla, že si svoje obilí nechává a dala na to restrikce. Francie, to už jsem taky během dnešního povídání říkala, tak Francie teďka má velké sucho a lidé neví, jestli vůbec jako v něco vypěstují. Francie je čtvrtý největší producent obilí takhle. Takže je otázkou, jak vlastně z toho konce roku, v jakém stavu dočkáme. A ty ochranná opatření jsou prostě vlastně v té řadě ty státy řeší, jak se postarat sami o sebe. Pak tu jsou různé samozřejmě půjčky a investice, ale to už taky, říkala jsem, peníze nejsou všechno. Obilí je vyprodané, zamluvené dlouho dopředu a prostě bude problém se k němu dostat. Ono spousta lidí hnedka po ruské invazi vyčuchala, k čemu to povede, jako lidi jsou v tomhle velmi někteří prozřívaví, je to slovo? Asi jo. Takže to obilí, prozíraví, to obilí, které nebylo skoupené, tak skoupili takový ti různí jako investiční, prostě, já nevím prostě kdo, ale jako obchodníci, co prostě budou ty ceny šponovat vysoko, čili aktuálně není z čeho kupovat. Do těch nejvíce schudlých zemí teďka byly nějaké dodávky z Německa i z Francie, třeba pro Egypt, aby tam něco bylo, do Jemenu taky, ale je otázka, kolik toho obilí bude. V Africe vznikl teďka nějaký jako africký trh, který se snaží řešit africké problémy, prostě ty země mezi sebou, což je taky docela zajímavá iniciativa a hodně se angažují třeba i státy perského arabského poloostrova, takové ty monarchie bohaté, které se snaží pomáhat, ale ty v prvé řadě si zajistili obilí pro sebe a v druhé řadě potom až poslali peníze někomu jinému, což už potom taky nebylo řešení. Nicméně hodně lidí se samozřejmě, nebo hodně těch organizací se soustředí na země, které jsou nám známé, nám blízké, jako ten Egypt. O Egyptu jsem i dneska já mluvila hodně, protože prostě Egypt je početná země, velká země. Hodně se řeší třeba ta Sýrie, Irák, je to prostě blízko, ale třeba neřeší se vůbec ten Jemen, který je na tom nejhůř ze všech, ale je taky prostě od nás dál. No, Jemenci sem na lodi nepřiplujou jen tak. Čili prostě pro nás jako ten Jemen bohužel není až tak palčivý problém. Ale když se potom podíváte na nějaké stránky třeba OSN, které se tomu věnují, nebo na nějaké aktuální videa, tak uvidíte prostě, jak to v tom jménu vypadá a je to prostě, je to hrozná situace. Takže tímhle depresivní větou bych skončila. Za tuhle přednášku, kromě mě, tak vděčíte taky člověku v tísni, který mi umožnil cestu do Iráku loni. A to je vlastně všecko. Tady máte na mě kontakty. Kdo mě ještě nezná nebo nesleduje, tak tady všude odpovídám na maily a na Facebooku nebo na zprávy. Jestli máte nějaké otázky, tak se můžete ptát. Ještě mám tady 17 minut. Pokud ještě potřebujete další dávku deprese, tak jsem s tím.